Čau, to je tady Smile a vítám vás u informačního videa číslo 3. Dvě videa jsem smazal, až se nahrály, protože jsem nejdřív myslel, že se umím přejmenovat, ale nakonec jsem zjistil, že se neumím přejmenovat. Takže... Se podíváš na tutoriál? Ne, takže se nepodívám na tutoriál, tohle když tak byl Michalus. Sorry, že jsem se netrefil na poprvé. Co? Pozdrav. Čau! No, a takže se přihlásím na můj druhý kanál. Smile.io. A tam budu točit co nejvíc videí, takže už se nekoukejte na Faltino Takar, ale Smile.io. Počká, proč vlastně neděláš, že nám Faltino Takar, nebudeš točit vlogy nebo něco takového. A na tom blogu budeš točit herní videa. No a nějaký výhody. Ha, to je dobrý. Hele, zopakuj to ještě jednou. Co? Zopakuj to ještě jednou. Proč vlastně neuděláš na tom jednom kanále, že budeš mít jako jeden herní kanál a ten druhý, že by si ho měl jako Na vlogy. no. Hele, dámy a pánové, já mám to ještě radši, no, určitě jste to zase slyšeli. Tak já to takhle udělám, to mě nenapadlo vůbec. Takže se těšte na vlogy. Yeah, bitch. I když se... A nic. Ha, to je Fantomas, normálně. To byl nějaký chlapík s Fantomasem. No a já se koukám na sport, když tak, pokud jste nevěděli. No nic, tak já se s váma loučím. A pěkně se s váma loučím. Víš se? Fuck. Čaute.